Vítám vás všechny u pokračování z Forza Horizon 5. Je to druhý díl, natáčím to hnedka po sobě. Jestli jste se koukali na minulý díl, tak víte, co jsme tam dělali. Nějak jsme pokročili a já jsem zjistil, že to nemůžu ukončit tu hru, protože se to neuloží. Ten progres, co jsme tam nějaký udělali, tak se neuloží. Tak jo, děkuju, že jste klikli na toto video, nebudu to dále okecávat. Jdeme na to, by the way, jo, furt na tomto ovladači, jo. Kam se půjdeme podívat, jak se to dělá? Start? Jo, super. Ono na tady tomto ovladači něco jako naštelovat je docela naprd totiž. Kam půjdeme? Ukázal nám to, že máme jít sem minule, takže si tam zajedeme. Otočíme se. Zkusil bych zadriftovat s tím autem. Já jsem v minulém díle říkal, že to nemám rád, ale jako je to sranda, co si budem. Já mám rád radši klasický závody, ale driftování asi taky nebude špatný úplně. Do prdele, jak jsem to mohl tak přiletět? Nechápu. A zase to přiletím, ne? Dobrý. Jo, X-ko musím kutat. Solo. Tam stejně jiný výběr nebyl. To jsou všechno naše auta? Doporučeno. Já nevědím, že by byly za prachy. Tohle se mi strašně líbí. To je Kuruma z GTAčka, Mitsubishi, jak se to jmenuje, Lancer Evo, jo. Já tady nevidím sice napsaný, ale Lancer Evo to je. Strašně se mi to auto líbí, nejradši bych se ho koupil v reálu, fakt se takhle vytunil, dal jiný ten nárazník a tak. Strašně krásný auto. Každopádně, my jedeme s tímto autem, s Kamarem. Je to Camaro, ne? Není, ježíš. Korveta, s Korvetou pojedem, protože to bude bez tak závod na čas posranej a já časy nemám rád v závodech. Takže si dáme Korvetu, protože ta bude rychlá, snad dobře ovladatelná v Mexiku. Krásný auto, to by se mně líbilo, vůbec bych si nestěžoval, kdybych ho měl. Okruh Horizon v Mexiku, začít závod. Jinak obtížnost jsem se koukal, máme střední normálně. Pak je ještě nízká a těžší. Tak já jsem to nechal na takovým líbovým středu. No jakoby na to, že máme Korvetu, tak docela nám ujíždil. Nebudu lhát. Zatáčí mají hlavou, tyjo. Snažím se ty zatáčky chytit co nejlíp. Zajímalo by mě, jestli jsou tady jenom NPCčka, nebo to, co jezdí po mapě, jestli jsou jako real lidi. To jsem přestřelil trošku, ale nice, jsme první, to stačí. Kontrolní bod. Musím se naučit ještě ty závody trošku. Na to má každá hra jinak a pak se to těžko odhaduje. Já jsem fakt z té hry tak vycákaný, že to není možný. Asi budete zase poslouchat tenhle díl, jak je to krásná hra, jak jsou super ty auta tak, protože já jsem z toho úplně vyndaný. Doufám, že ty písničky jsou copyright, tyjo. Když si to Forza trošku ošetřilo. Chtěl jsem na trošku driftík, nepovedlo se, nevadí. Čárovko, tak přibrzdíme, tak přibrzdíme. Skoro. Na čas to asi není, ale dáme driftík. Ježiš, tak ty jsou příšerný s tím autem. Ty prá tak dobře ta hra. Já vím, že jsem to říkal, ale já si nemůžu pomoct. Nice.
krásně dáváme zatáčky. Zatím. Já mám ukázat, si najedem, tak jsem si najel. Ultimátní čistý závod. Dobrý. Easy. Sorry, že koukám někdy doleva, tam mám druhý monitor z Audacity. A už se mi párkrát stalo, že se mi vypl zvuk. Tak to musím trošku kontrolovat. Třetí ze tří kolo jedeme už. Dal jsem ten kontrolní bod nebo ne? Asi jo. Už by mě to vrátilo, kdyby ne. Podle mě. Dobrý. Už se to dostávám pomalu. A cíl. Easy. Ještě aby ne, první takový závod, ještě aby nebyl easy. A? Kolo štěstí. Auto, ten Mercedes nahoře, ten by se mi líbil. Tady máme nějaký závod. Sorry, jestli slyšíte to cvakání tlačítek na tom ohledači, ale jak jsem říkal, je fakt na hovno. Tak to musíte přetrpět. Tohle by mě zajímalo, jestli jsou hráči nebo ne. Jestli jsou nějaký NPCčka hrající si na hráče. Asi jo, že? Jedou tak pomalu při posraně. Wow. Sorry. Aha, já si s ním můžu takhle závod, jo? Tak to jo, potom. Co si pane tu kabinu? To je palubka, ty vole. Strašně dobře to vypadá, ty detaily prostě, jak udělali všecko. Klobouk dolů jako před Forzou, to se mi strašně líbí. Drifty s tím autem jsou příšerný teda. Nedá se čemu divit, že? Tam to není úplně na drifty stavěný. Zkouším trošku driftíkovat. To je krásný ten Ford Ram. Prdele, jste přestřelil. No, není to auto úplně na offroad, koukám. Ještě aby jo. Stůj! Hurá. X-ko. Solo, tohle si dáme. Co si vezmeme na auto na to? Sorry. Předpokládám, že tyhle jsou asi nejlepší, proto mi to ukazuje. Jo, doporučeno, OK. A tohle co je za auta? To si můžeme jako koupit, nebo to jsou všechno naše tohle. Tak já nevím, co si vezmeme za auto. Asi si vezmeme tady tohoto, ten vypadá Ford Bronco, vypadá, že bude asi cajk. Rychlost 6, tohle má 5. Ovladatelnost má lepší tohle všecko zatím. Zrychlení. Tyhle tohle všechno, ve všem lepší to spodní. To je nějaký na rally, ne? Tyjo. Mám pocit, že to je to stejný, jenom vytuněný to. Absolutně nechápu, jak funguje to vlastnictví aut zatím. Jestli jsme jich tolik dostali hnedka těch aut, nebo tyhle to rychle řadit auto. A checkpoint, mám ho! Já vím, že jsem říkal, že to nemám rád, tady to vrácení času, ale co mám dělat? Tyjo, to je úplně jiná jízda s tím autem. To víc klouže a špatně se zatáčí a zrychluje a všecko. Vlastně úplně na hovno je to.
Jo, tady je checkpoint. Nice. Checkpoint. Proč nejsou trošku zpevněný ty okraje vozovky? Mám to. Jak vypadá vnitřek? No, tak tady už je to trošku nahovno, no. Tady už nevidím ani kolik jedu. Prdela, já jsem nevěděl, že to zatáčka tak dlouho. Dobrý. Paráda. Driftovačka, a neb žádný hněv a žádná sračka. Nice, jsme první. První z 12. Tak, druhý kolo? Jo. Přemýšlím, mám to jet? Asi. Chtěl jsem vrátit čas, ale seru na hajzle jeden. Midli. Ježiš, vy si musíte ze mě trhat vlasy, jestli to taky hrajete. Tohle jste udělali úplně jednoduše a já tady s tím bojuju jak svině. Tohle už vím, jak mám jet. Nice. Checkpoint máme. Teď asi pomalej mám jet, jo, sorry. Nice. Dobrý. Zavírám oči, vole, a pak narážím. Easy. Čekal jsem to těžší. Nový osobní rekord, OK. Tři ze tří, už jsme v cíli. Easy. Kde je problém, řekni mi. Nice. Easy. Za mě. Co je toto? Co to je? Offroadová honička v Mulligy. Mulligy, jo. Já bych dal ještě normální závod asi. To ještě nějaký offroad, to mě úplně asi nebere. Není to můj silný šálek čaje. 578 cest a my jsme chtěli trošku skoro 578 cest je tady a my jsme chtěli 25, mám pocit, že tam bylo ukázané, nebo nevím, teď to uvidíte na obrazovce asi, nevím, kolik přesně jich bylo, jo, 27 jsme jich projeli z 578. Nevím, co znamená ten vykřičník a asi to teďka ani zjišťovat nebudu. Ale zajímá mě to, co to je to tyhle. Ty normální auta jsou takový nudný. Ale kde je ta jednička ukázaná, jako že jsou to hráči, tak ty vypadají v pohodě, no. Jsou prostě normální auta, jak mám já. Ale ty co tady jezdí tak na random, tak jsou starý Volkswageni a tak mám pocit. Já jsem tam boru. Ford, asi, jsem jistý. Nevím, no. Asi v pohodě. Já to jenom hodnotím, aby tady, jenom prostě mě zajímá, jestli jsou prostě nějaký sračkujdní auta, jako ty normální okolo nás, nebo jestli aspoň trošku nějak vypadají. To jsem chtěl jenom zjistit, jestli se dá otočit v té hře, jo. Aha,
Tak mi to takhle vrátí, jo. OK. Co to bude? Je to tady ukázaný. Nenáročný technický okruh kolem hotelu, palo, blablabla. Nebude čas kochat se výhledem, tak to je škoda. Série Šikan tady otestuje tvoje jezdické dovednosti. Tak co se na to vzít za auto? Tak to vypadá fakt na tady tu super starou. Tak krásný. A to by říkat fakt furt v tom videu, to není možný. Ale je fakt krásná, fakt vypadá dobře. Toyota. SPZC Tixik, napsané krásně. Let's go, smaragdový okruh. OK. Pravou stranné řízení, jo. Kde to vidět na tom, kde? Na tom by mě sralo teda. Nice. Hajzl mě vytlačuje. Ne? Nice, už jsme na třetím místě. Druhým. Zase jsem místo brzdy dal, je toto. Dal jsem ten checkpoint nebo ne? Asi jo. Kdo ví, jak to ví? Tři kola, OK. Tak to je takový zatáčko jední moc na mě. Nice. Já jdu jak prase. Poslední kolo. Nice. Jakoby v pohodě, není to nějak složitý ta hra. Což mě těší, já totiž... Já jsem si to nechtěl přiznávat furt, ale já jsem zjistil, že já jsem fakt slabý hráč. Já jsem zjistil, že absolutně neumím hrát hry. Mě baví jo, ale já vůbec neumím hrát, že jsem strašně slabý. Takže teďka, když hraju na PS-ku něco, tak já stávám prostě na nejlehčí obtížnost. Pak mám radost z toho, že mě to jde. A jsem spokojený. Nepotřebuji nějaký výzvy. Trošku driftíky. Bomba, vole, úplně jsem jim ujel. Easy. Hotovka. První kolo. Teda první místo, sorry. Tak co, zatočíme si kolem neštěstí? Nebo zas nic? Ne, to se načítá, ach jo. Ach jo. Takže si natočíme kolem neštěstí a zase nic. Zkusíme zjistit schválně. Co znamenají... To je radar, OK. Jo, to jsou nějaký jak kdyby mini závody. Aha, a toto? Dráha. Tak to nevím, co je. To budou asi nějaký skokanky, podle mě. Tak to zkusíme schválně. Zjistíme, co to znamená. Škoda, že se nemůžeme pohybovat hlavou v tom prostoru.
zkusím schválnit takhle teďka. Já bych nemohl mít pravostranný řízení. Mě to strašně vadilo. Jo, kam mám jet? Tady mám. Aha, koukám na mapu, nechápu to. Zase jsem klikl toto místo brzdy. Jasný, že to je skokánek. Zkusíme ho projet takhle. Jo, můžeme se nějaký perky na to, super. Jump, motherfucker! Easy. A se s tím pohybovat nějak ve vzduchu nedá. Wow. Nice. Tak to se mi líbí. Ty skokanky jsou super. Tak jdem dole. Tak to můžu ukončit ve stylu u vody. To je moc, to je moc, to je moc. Dobrý. Pohodě. Dobrý. Já si myslím, že druhý díl jsem zakončil ve stylu. Děkuju za zhlédnutí, děkuju, jestli jste dokoukal až sem. Pokud to jsem dokoukal, budu rád za komentář, ať vím, jestli jste dokoukal až sem, nebo jestli jste zapli všichni jenom začátek a pak to vypli. Budu rád za like, budu rád, když se podíváš na můj Instagram, kde teďka budu aktivní a budu tam dávat hashtag oživení kanálu, tak snad se to povede, trošku oživíme ten kanál. Budu tam aktivní, budu tam dávat, nebo už tam asi dávám nějaký fotečky, aspoň jednou, dvakrát do týdne, když já na to úplně nejsem. Tak jo, tohle je všechno, pokud jsou tady nějaký chyby ve střihu, nebo spíš se zvukem, nebo s kvalitou videa, nebo s mojí mluvou, tak se omlouvám, ale je to de facto furt pro mě, kdyby první video, co natáčím, tohle a minulý díl, tak to natáčím najednou, takže tak. Takže doufám, že mi to omluvíte. Doufám, že se vám video znovu líbilo, říkám. Aha, zatím ahoj. A jinak ještě tady, tady, nebo tady a tady, prostě tady. Jo, tady jsou videa, kam můžeš kliknout. A třeba ti něco z toho zaujme. Wow, ahoj.